Uvaříme si plněný bramborový knedlici. Brambory ve slupce a uzený si uvař předem. A mezi si na e-shopu nějaký větší hadry. Já uvařil bůček a ze včerejška mi zbyla uzená krkovice. Všecko nakrájet na kostičky. Paní kolmová už spala, tak jsem s tím nemohl jebnout. Rozpálit sádlo, cibulku najemno, osolit a orestovat. Na té barvě cibule prosím tě nezáleží. Na orestovanou cibulku foukně nakrájený uzený. Orestuj ho do takové hezké barvičky a dej ho stranou. Naplněný knedlici musíš mít orestovanou cibulku. Na kraji na plátky měj na sádlo, osolí a zvolnají opékej, nespěchej. Až bude mít tuhle barvu, vypni sporák, ještě ti dojede. Kysaný zelí si přeceď a vymačkej z něj veškerou šťávu. Budem dělat restovaný. Do sádlo a trochu rozpadlej škvarku. Na to cibule a nechat jí změknout. A šup tam s tím vymačkerem kysaným zelím dvě lžíce cukru a začít opékat. Ono by si ti to bejvalo s tou šťávou nebo peklo, víme. Takže až když máš to zelí vorestovaný, tak tam postupně budeš přilejvat tu šťávu ze zelí a musíš jí z toho zelí zase odvařit. Na závěr přidej půl naběrečky uzeného vývaru a zelí do jakýkoliv soutěže máš hotový. Tady máš váhu uvařených a voloupaných brambor. Polovinu dávky nastruháš na hrubeše, pak otočíš struhadlo a druhou polovinu na jemňocha. Přidej dvě lžičky soli dvě vejce ze slepice a 150 gramů dětský krupičky. Vem do pazoury vařečku a začni míchat. Když máš krupičku zamíchanou, začneš postupně přisypávat hrubou mouku. A zcela překvapivě budeš dál míchat. Každý brambory snesou tý mouky trochu jinak, takže množství té hrubý mouky bude mít doma každý trochu jiný. Posyp si hrubou moukou pracovní desku a vyvrni tam to těsto. A teď už budeš pokračovat rukama. Ve finále musíš mít kompaktní, nelepivý bramborový těsto. Já ve finále skončil asi na 170 gramech hrubý mouky. Když je konzistence těsta podle tvých představ, vyválí si dlouhý bramborový knedlik. A ten si pak nožem na kraj, na jednotlivé plátky, jako by sporcoval už uvařený knedlik. Každý plátek si rozplácí, může si pomoci skleničkou. Knedlik naplň uzenou směsí a pevně uzavři páře budeš dělat 20 až 25 minut podle velikosti, ve vodě minut asi 15. Koukej na ty tenisáci nádherný na páře. A pak už jdeš na talíř. Arestovaný z liště, na to dva celý, dva rozpůlený, jak to trošku vypadá. Když ti zbyla uzená náplň, přidáš nahoru. Cibulku dát musíš, přesto nejde vlák, ty vole. A pak ještě trochu sádla od té cibulky. A po sedmi pnedliku si od stolu poneseš břicho, jako když hasič zachraňuje dítě z hořícího domu. Tak čau.